125, 200, no už vyjíždíme. 30, kde jsem, do prdele. Šestřík jsem tam vyvolil. A já třeba přesně, ale vej. To my furt, tak to máme, no. To má chcát? Kdybyste přijeli vy na čas, tak na ní zase půl hodiny čekáte. Já jsem spal vůbec. To nežaví, ale no, tam je já ten... vím, že to nežaví. No, tak. Že máš benzín. Víš, 5-3. A co 5-3? Všichni tu jsou, zatím živí. No, tak když já se natočil toho do řídí. Počkej, zpátečku ne, ty vole. Dopředu. Ježiš, ho ne... Já bych ho nepůjčoval. Já jsem nejedu, ty vole. Už to jdeme. Kurva. Ty jsem tady chcípnu, no, co se děje. Tak si volám, ty jo, máš tady ten... Ty vole, no tak my nevyjedem, Mládě, pojď to odřídě. Ne, počkej. Hele, Peťo, tady máš ten pařez, jo, tak si srovnej volám, jo. Kola. Jo, dobrý. Ti povídám, že na to nejsem zvyklý, ne? A prostě to celý klepe. Přijde asi auto. Pomalej, máš tady 20. Kde Lukáši? Lukáši, počkej, běž mi řidiče. No, nebudu až. Až budeš řídit cizí auto. A nej. A to nepotřebuji řidičák, ne? Tak jo. Pusť mě. Ty se dělí, no. Ani ne, teďka. Upíš. Kdo všechno chce jogurt? Lukáš jíš jogurt. Tady to ne, ale... Dítě z jaka. Dobrý, ne? No. Ty to ale rádu, ne? Co se stalo? Nic na spas. Mají dva druhy košíků, nízký a vysoký. My jsme měli ten vysoký a Lukáš se rozhodl těch nízkých. Máš hlad? No, hrozný, proto si dám na nuka. Jdeš mi popřát? Já jo. Já budu poslední, ne? Ty nám lidi dám a můžeš si to. Petruno, všechno nejlepší, k ním na dneska. Děkuju. Teď tě dobrý A nehul. To tam bylo. To vystřihni. Petruno, všechno nejlepší, k ním na dneska. Děkuju. Počkej, já mu taky přijdu. Peťo, tak Ty vole, mi tady to je... všechno nejlepší, jo. Všechno nejlepší. Na Ruskám. Jo. Mě to dostalo, to je fín. Já taky, tak nejlepší. Opatrně, je to křehké. Já mi se prostě líbí, jak je to zhořeno. Hej, hustý. To je jenom krabice. To si děláš prdel. Jako fakt, jo. Máš autíčko na ovládání. Jít bude aspoň na strany třeba 10 minut a pak dá pokoj. Ježišmarja, to si děláš prdel. Nechutná ty moje čuda. Je výborná. Tenhle česnek stál 70 korun. To je Mko. Jsi dobrá atrakce. Ne, oni spěj. Opět spěj, ty vole, když se na macháči. Jsou unavený, Láďa a Lukáš spí. Spěj. Tak máte
Chce pejku. No PK ten jako mění plynovou bombu. Nebo mi došlo. Nemůžu smažit karbanátky. Jaj. A co děláš ty chlastáš, jo, taky? No, jako každý den. Hele, nejsi náhodou zkouřenej. Cože, ještě nejsem. Nejsi zkouřenej. Ne, že se furt směješ. My taky hulíme. I vodnici Ty. hudíme. Svobodák dostal od nás k narozeninám. Aha, vodnici a je hrozně šťastný. Hele, a Láďa se probudil. Honziku, já tě slyším, ahoj! Já, ale tak nemám zavolat Láďovi, když ho není moc zadarem. No, tak Jo, tak zavolej. jo. Tak jo. Zatím. Jsem požral úplně. Normálně jsem tam usunul u té brny, ty. To máš zatáhlý, veď furt. Au. No, Počkej. Vyřadí tu ruku nahoru, prostě. to je dlouhý moc. No a teď nic nemluvíte. Nenatáčej mě vůbec, když si pokud nepopáčet. Mínek a vetro. Už to, Pařá Míša. v červenci topíme, ty vole. A to je hrozný vedro, uděj si něco. Vodu. Ukáži si to polivku. Teď je otevřete. Co jste cítili? Cítili jste něco? Někdo se dotkl mého? Hej, já budu dneska Co jste spát. cítila? Bude vychladit. Pokurkové, jo. Pokurko rajčatové. Ne, radši tam dva. A cibulku do toho. Ty jsi upad. Ne, Já tam budu slyšet. já dělám salát. Běž pro ten míč. Se mě. Tak to bude pěkný, no, na videu. Co, Lenko, co nám řekneš? Jedeš domů, viď, už. Zaplať pámbu. Hej, komunisti. Počkej, jsem to volupeš, ne? Si to uklidníš sem. Ty vole, tu cibuli dám sem. Aby... V pořádku. Hej, Kopni mu to. Urvete zrcátko. Teď dík, jo. Musíš nártem. Na co? Hlavně to nekopni do chaty, ty vole. Láďo, vyndej ten barel. Nevyndám, to je těžké. A vyndám, vyšel. Díky se. Tak jo. Vyndáš, no. Si to opřeš v auto. Janka. To vytáhneš, když to opřeš, no. Já udělám si masky. 50 kilo. Mluvím o tom barelu. A když to nevydám, tak se strapím. Tak to smazem. Tak to zkusím já. Hej, hej.
Nedáš. Jo, tak to dá. Nedáš, Luky, jsi suchej. Ty mám prasknutý kalhotek vzadu. To smažeš, vole. No, takhle to dáš. Dělej, voda teče. Na mě, no. A sem? A jdu spát. A nemáte náhodou struhadlo? Nějaký lepší? My tam máme takový nějaký starý. Takový nemáme. No, super. Díky. Jo. Počkej, já natáčím káky káka. Ty vole, ten skřipec. Kde je Lukáš? Pak to co? Ty nedělej, jak jsi přišel, je to co, celý, lančínek, znádej lančínek, ale nekrmí. Krmí. Chceš? Míša nestíhá. To může zase prase. Kids. Už to nahráváš, vole. A co je tý holce, jako, proč jako takhle to? Vína prostě si nemají nohy, asi to zrušuje. Ty, na té chatě, když jsem vlez nahoru za váma, ty vole, to byl konec. Spal nahoře s Natálií, ty vole, já jsem tam vlez nahoru, takový smrad. To byly její smrad. To byly její nohy, no. Ne, tak ne to. A řekl si to třeba, že jí smrdí nohy. No. Hej, to by smrdí nohy. Tam jde tu vlast. Poprvé mi nadávala a pak už neřekla ani slovo. Ale jak oni většinou nesmrděli, protože si je měla. Pak. Dopoledne a nevím, ty vole. No, když máš tolik fotek a to, ty můžeš dělat dokumenty. Jsem zapomněl celou dobu a nikdy si to nevšiml. Ale nedělej to, nedělá se to. Třeba jsme půl ty piva dvě, ty vole. Já tam zapálím a jdu. No ty vole, já nevím, proč to natáčíš v noci, protože zase tam bude nějaký mimozemšťan, vole. Ne, to To ne. bylo hustý, jo. No, To byste možná mohli někam Ne. Poltergeist. To nebyl, jinak byste to To už je po druhý, co tady sedíme. Hej, a proč to děláš, jako? Co? Co dělám? Může, ty už si to kouřila? Jo, no nevím, kouřím nějak rychle. Už mimo zapávač. To jsem si zapálil už. Ale to byl Weigl. Já se nemůžu ani smát. To nebyl Weigl. To máš tak. Pak ještě přijít na cígo. Otevři okno. Ty vole, nebylo teplo, když jsem přišel ven, ty vole, nezima zase. Nějaké vytací Hej! Hej, stál tu stovku! To by mě neprdel. Fajn. Na mě, ty vole! Pojď, já si tě vyfotím. Míša špatně hází, kvůli ní umře ptáček. Nebuď hnusnej. Lukáš má špinavý ponožky. Fuj! Hej!